Umění mě vlastně bavilo od jak živa. Oba moji rodiče byli hodně kreativní lidé, takže mě i hodně podporovali ve své činnosti umělecké. Hlavně vlastně na střední škole a základní škole jsem se hodně nudila, takže jsem pořád vlastně kreslila, čmárala jsem si. A tak jsem vlastně se zlepšovala v té kresbě a postupně jsem si uvědomila, že mi to jde a baví mě to, tak jsem v tom pokračovala. Nejvíce mě inspiruje asi příroda. Vyrůstala jsem vlastně na vesnici, kde ta příroda je všude, ale jakmile jsem se odstěhovala do města, tak mi to začalo hodně chybět a myslím si, že to vlastně chybí všem. Takže proto hlavně ta příroda a vlastně vztah člověka k té přírodě jsme vlastně hodně spojení, ale hodně lidí na to zapomíná, si myslím, takže hodně pracuji s tímhle. A poté taky mě hodně inspiruje vlastně nějaké mé vlastní zkušenosti životní, nějaký vztah k mému tělu, k nějaké té ženskosti, co je to vlastně ženskost. Můj největší úspěch si myslím, že je vlastně to, že jsem nikdy nevzdala tu cestu uměleckou. Myslím si, že hodně lidí může vlastně semlít život a vlastně to umění vzdají, opustí ho. Ale jestli jsem to nevzdala teď, tak si myslím, že už to nevzdám nikdy. Což si myslím, že je opravdu úspěch, prostě to nevzdat, tu umění. Celkově mě hodně baví, poslední dobou se učím jakoby sprayovat, dělat street art, tak mě hodně zaujalo vlastně ten princip, je to takové velké měřítko, je to hodně volná tvorba, takže například v Prostěrově jsem dělala takovou lebku s hadem, to bylo hodně takové spontánní, na rozdíl od třeba oleomalby, která je taková, hodně se tam dokážu zasekat na detailech, takže celkově street art mě hodně baví poslední dobou. Nejvíce mě asi posunula moje studia, ale tam spíše než technických jakoby věcech, tak spíše hodně jsem se naučila o umění, o různých umělcích, o směrech. A co se týče jakoby té tvorby, tak mě posunul nejvíc asi to Chaos Company, ti umělci, se kterými jsem se seznámila, hodně spolupráce s Dosim. Tam jsem se naučila strašně moc nových věcí, práce na zakázkách a tak dále. Studovala jsem na Palackého univerzitě, tam už jsem moje studia dokončila a teď hledám vlastně nějakou kreativní práci a celkově se snažím živit se uměním. To tak jednou ke mně přiběhl Vincek, byl to můj spolužák a rychle chtěla něco nakreslím k nějakému jeho textu, pak to chtěl znova, pak jsme šli na nějakou akci, pak se přidali další umělci a tak to šlo dál. Chaos Company je hodně o té spolupráci, o různých zakázkách, ježdění na akce, ale určitě mám ráda svůj klid doma, kdy prostě maluju oleomalbu hodiny nebo nějakou ilustraci na tabletu a tak podobně. Neřešit nějaké koncepty, jestli máte vhodné prostředí, ateliéry, nějaké prostě, proč to vlastně děláte, hlavně to prostě dělejte. Myslím si, že to je nejdůležitější, prostě to umění dělat, neřešit nic okolo, nezasekávat se, nemít takové ty krize, prostě proč to dělám, vypadá to dobře, líbí si to někomu. Hlavně to dělejte, protože ten proces si myslím, že je nejdůležitější. Hlavně, aby toho umělce prostě bavilo a nevzdal to.